Dobré ráno, tak my tady máme další úplně nádherný den. My jsme v místě, který se jmenuje Mission Bay, což je vlastně záliv Aucklandu a jsou tady úplně nádherný městský pláže. Tamhle je pláž, která se jmenuje Mission Bay, to je záliv, do kterého jsme vlastně přijeli autobusem. Tamhle vzadu je Devonport, takhle vypadá úplně celý ten záliv. Tady je Verča, která si ten záliv nádherně užívá. A my jdeme tamhle dozadu na tamhle ty pláže se podívat. My jsme si původně mysleli, že budeme dneska celý den jenom na našem Airbnb, ale pak když ráno nás vykouklo takhle nádherný počasí, tak jsme se rozhodli, že pojedeme na pláž. Voda není úplně teplá sice, ale já možná budu takovej blázen natolik, že tam nejspíš asi skočím. My jsme si tady našli místo, kde jsme si teďka rozdělali deku. A jsme tady úplně sami, jelikož nejsme ještě na pláži, protože tady jsou takhle kameny, kde jsme se rozhodli si tu deku rozdělat. A nevíme úplně, jestli tady můžeme takhle bejt nebo ne, ale tak dokud nás někdo nevyhodí, tak budeme nejspíš tady. A tady za chvíli skočím do vody. To je super tady, tyjo. Předtím jsem říkal, že je to ledový, ale když takhle tam člověk skočí, jak je to teplý. Tak šup. Jak můžete vidět, tak vlastně ten výhled tady odsaď z dronu je taky krásný. Tady ty pláže jsou prostě úplně nádherný. Je to tady prostě takový ohromný záliv, je tady asi 4 nebo 5 pláží a vlastně za náma tam na tu druhou stranu tam je centrum Aucklandu, což je tady vlastně jakoby trochu daleko, ale z dronu, když se vyletí nahoru, tak je to nádherně vidět. My tady koukáme na lodě, teď tady proplouval takový jeden ohromný tanker, na který jsme koukali. Když tady proplouval asi takových 15-20 minut, tak jsme koukali na to, jak si pluje do přístavu. A Verča se teďka tady převlíkla do plavek a jdeme skočit do vody. 3, 2, 1, teď. Tak já už tam skočil, ale Veruna je herečka a nechce se jí tam. Tak čekám. 3, 2, 1, hop! To je v pohodě úplně. Jo, že jo? To není studený. Co jsem ti to říkal? To je příjemný. 3, 2, 1, hop! Tady je prostě úplně pozdní letní počasí, takový to nádherný teplo už od rána a my to využíváme naplno, protože za chvíli začne podzim a pak už zima, my hlavně budeme pracovat, takže nevím, jak budeme takhle čas se koupat nebo jezdit k moři a tak. Samozřejmě, že budeme dělat maximum pro to, aby jsme si tady užili co nejvíc a dneska je právě jeden z takových dní, že si tady prostě budeme jenom užívat. Tak my jsme vykoupaní, my jsme tady na tady tom kameni strávili asi možná necelý 2 hodiny a půjdeme se podívat zase dál na další pláž. Veru, co ty, první koupačka na Zélandu? Sice ve městě, ale stálo to za to, ne? Krásný. Jak jsem říkal, s Manchesterem se to prostě vůbec nedá srovnávat. Za celou dobu, co jsme tady, tak koukáme pořád na obzor tady na moři, jestli neuvidíme nějakou velkou černou ploutev, aby jsme viděli kosatky, protože jestli to nevíte, tak já chci kosatky vidět už od malička, když jsem viděl poprvé Zachraňte Viliho. Takže já z nich mám sice strach, ale chci je vidět na Zélandu a vím, že tady žijou a vím, že tady je veliká možnost je vidět. Takže budeme koukat dál a snad je uvidíme někdy příště. My jsme dneska původně měli v plánu jenom to, že budeme dozařizovat banku a IED číslo, což je daňový číslo, který zatím nemáme, ale je potřeba zařídit ještě než začneme pracovat. A tak to jsme mysleli, že uděláme dneska, protože čekáme, až nám přijde jakoby do schránky karta bankovní. Ale místo toho, že když jsme ráno viděli, jaký je počasí, tak já jsem říkal Verče, jestli by nechtěla jet k moři.
Verče se sice ze začátku moc nechtělo, ale teďka si myslím, že je moc ráda, že jsme tady, viď? Nechtělo, já jenom to bylo brzo ráno. Je fakt, že já jsem za Verčou přišel už někde, já nevím, asi v 9. Je možná, no asi jo. Možná ještě před 9 ráno jsem přišel za Verčou, jestli nechce jet na pláž, no, tak to bylo možná trochu brzo. Ale jako jeli jsme sem a jsme jako rádi, no, protože je to tady fakt krásný. Jsme zrovna říkali, že Auckland je úžasné místo na bydlení. Je to prostě ohromné město, zároveň tady je ta příroda, je tady moře, jsou tady hory, jsou tady sopky a vlastně můžete všude na víkend odjet na Zéland, kamkoliv na Zéland a je to všechno třeba do 2-3 hodin, takhle jakoby cestou autem na tom severním ostrově a můžete tady prostě vidět ohromnou spoustu, jako je to prostě nádherný, no, jako Auckland na žití musí být suprovej. Kort pro ty lidi, co byli takhle tady u vody. Protože třeba před chvílí tady přišel takovýhle starší pár, který bydlí tady někde naproti. Tady si akorát hodili žabky a ručníky, skočili do vody, smočili se a pak za 10 minut šli zase domů. Pouštíme tady to nádherné místo, kde jsme se koupali a jdeme se podívat tamhle na městskou pláž a jdeme prozkoumat další kus Aucklandu. Já bych tak moc chtěl bydlet třeba tady ten rok. Takhle a jenom prostě takhle si vyjít k tomu moři. Každý den bych to dělal. Ale zas my budeme mít tu výhodu v tom, že my si budeme moct zastavit prostě úplně kdekoliv, na jakýkoliv pláži se nám zachce. Teď už je to jenom otázka času, kdy takhle začneme grilovat i my na plážích, Veru. Jo. Tohle je super, tyjo. Na 20 minut ho tady takhle můžete používat. Můžete si užívat zároveň tady ten výhled za tím, co vaříte. Prostě to je super. Veru, co my jsme to zase udělali, koukej. Takovýhle ohromnej brownie. Jsme zdemolovali tady první brownies a jdeme dál na autobus. Ahoj, tak my tady máme další den. Včera jsme byli v Mission Bay a dneska vám ukážeme jeden z nejvýznamnějších bodů tady v Aucklandu a to je Mount Eden. Mount Eden je tahle vyhaslá sopka a je to vlastně hrozně důležité místo pro Maori, místní původní obyvatele. To je takovýhle sopečný kráter s takovýmhle parádním výhledem na město. My, že jsme ještě teďka v Aucklandu a ten náš pobyt tady v Aucklandu už se nám pomalu blíží sice ke konci a dneska je úterý a my tady jsme do neděle. My jsme se dneska ráno byli podívat na naše auto, který už je skoro hotový, takže už ho nejspíš budeme mít v pátek nebo v sobotu tenhle týden. A jelikož teďka máme půl dne takhle volnej, tak jsme se přišli podívat tady na Mount Eden. Ale ten kafe se znám proti s takovou tou špičkou. Tak ten se jmenuje One Tree Hill. A je to jeden z nejposvátnějších kopců tady v celém Aucklandu. Támhle ten a tady ten, kde jsme teď, Mount Eden, tak pro maorskou kulturu jsou to vůbec ty nejposvátnější tady v celém městě. Verče tady zpozorovala, jak se tady fotí číňanky. Asi takhle nějak bych to řekla. Tohle byl Mount Eden, nejspíš poslední výlet tady v Aucklandu před naší cestou po Novém Zélandu. Takže do té doby zatím čau a pak už vám ukážeme, jak vypadá naše auto.